OK, já vás zdravím u nový série na hru World of Warcraft. Budeme dělat na tomto cesta do konce, budeme hrát nástroj Dracul, budeme hrát Taurena, budeme hrát Druida. Budeme si klasickou postavu teďka, budeme se snažit chytnout co největší DPS, no až vypřeli healera, uvidíme ještě, rozmyslíme se, jak to uděláme. Takže tím vás vítám úplně nový série, nový začátek, prostě nová věc na tomhle kanále, tohle tady ještě nebylo, a celkově tady nebyla žádná série. Že tohle by tak mohlo stačit, pojmenujeme ho podle našeho kanálu. A můžeme se vrhnout do světa, tohle jmenuje Satana. Tak ho pojmenuju třeba třeba Druid. Druid je to ono. Tady to moje postavy, tady jsou základní to byl můj main. Někde mám Legion koupený. To je můj šaman. To je moje runa, kterou užil kámo, ještě nejbrž jsem dělal toto. Ale dobře. To je můj tank, moje panička, alianční. To je můj healer. To je moje bankovní postava. A tohle je naše stava. OK, jsem přeskočil kvůli nějakým problémům, kdy byly skrz autorský práva. Tady už to můžete vidět na balance druid, teď teda. Vlastně vybereme za tím levu, jakýho pojedeme. Hodíme si nějakýho peta. Když hodíme si nějakýho peta, tady pety nemám pořádně. To si mohli hodit. Papa. Hodíme si do Keltavu. Hydra vůbec nejsem, máme rád. Teď si úplně jedno, a to jedno moc hodím. Asi nejspíš se budeme Barbota. A ještě předtím tady připravím pár věcí podle sebe. Takže tady to není. Jednoznačně zapnu autoloot a zapnu si tvary všechny, co můžu. Tak. Tak to je vlastně teďka. Podívám se na věci, co bych si mohl vzít na týho druida. Do pár jedinečných, mám jich strašně málo. Takže si můžu vzít celkově na druida, co mám tady. Ale to další takový na druida, nevím jako, nechci ukázat to balans, ale nechci celkově no. Je to kepka, tahle bude lepší teda. Takže prostě nějaký základní stavku. Komu to můžeme si to questy. První quest máme, že máme jít do jednoho kempu a najít tam grula. Ten kemp je docela blízko. Může být na první spell, co dělá na první spell, a nějaký solar wrap. A dá to prostě nějakou kouli a dá si mu dostat nature damage. Myslím si, že pohoda. Pohoda je hoda. Když základní hekty nemáme, už když mi dávou 15, vykažu se na questy. Budeme ty dačny. Tak máme hotovej. A máme zavřít 6 nějakých invaderů, takže lehký. Ale jo, dobrý. Možná to nevím, možná to trochu bude řád. Tak, tady mohlo být to rozhodně lepší. Tak, a už si mi dejte ohlas nějaký, dejte lajky. Dejte i ty lajky, aby se tam dotočil nebo netočil. Je to čistě na vás. Můj kanál stejně nemá žádný úspěch, takže tak. Je to vážně čistě vaše rozhodnutí. Tak, quest mám hotovej. Nic těžkýho.
potom rozhodně budu chtít, když se páme na postavu, rozhodně budu chtít do toho, no prostě půjdeme ty profese, herbalismu a mining. Greetings. Ancestors watch over you. Máme no uvidíte. A no rozhodně chci tyhle dvě, jakož hodně XPček, dobrý věci na aukci, to rozhodně. Jsem moc půjde to věcně. No a další věc, že moc lidi věcně. Rozhodně půjdu tyhle dvě věci, potom si můžeme třeba ukázat. Třeba pro ty dva, no rozhodně, založit guildu. Že by tam někdo šel se mnou, nám přesně nemám žádnou falku základnu, já jsem úplně plebík, jsem prostě začal, no nedávno ne, ale nějak na to kašlu, není čas, není takhle. Ale chtěl bych uspěl času, pokud by se to nějak chytlo. Zložit guildu, dát potom společně nějaký raidy, tančny a celkové pokecání. Prostě pohoda. Potom další máme Moonfire na trojice, já mám level 2 myslím, jo. Máme dvojku, na trojice bude mít nový spell. A pohoda. Tady se teďka jdem zpátky, za ty, to se jmenuje, Krulem. How may I aid you? Tak, teďka nám dal kouku a Dana, Thunderhorde. Což je asi další vesnička. Kam se mi vydat, rozhodně až budeme 15, tak se vydá, přímo sem do Grimaru. Pak budeme dávat dungeony, budeme si ani nějakou chvilku, pokud nebudu spojí. A budeme taky chillovat a hlavně pro ty dungeony. No a teďka si všímám, že mám nastavený odříplej obraz. Protože se omlouvám, to příště napravím. Teďka právě, jak to bylo napsaný, no ne napsaný, ale vidím prostě ty, no to je jedno, prostě vidím, že to je odříplý. Ale měl by se vidět všechno, co je potřeba snad. Doufám v to. Takže teďka máme zabít tyhle týpy. Myslím, jo. A vzít jim zbraně. Vzít jim ukradený zbraně. No. Kradený zbraně prasata a my to musíme vzít zpátky. Make it easy. A teď jsou aha. Možná tyhle nemám zabít. Ale je to zničí. Ti mám zabít tyhle kolena. Jasně. A teďka ten nejde. I need targets first. Takže jde to dále. Tou stavkou, která je rychlá. Ta stavka má ty nejlepší snad základní staty, no co ty základní staty a přijala to hodně smazím to už je na začátek hodin. Ale o 2 to je zpráva. Máme ho. Kečák. A nepřidá se nám ta pasivka, nebo co to je? Když si chápu dobře, a teď jsem čtyři vůbec to dělá. Jasný, zapálí to enemáka na 43 arcane damage. A potom dává dalších 260 arcane damage za 22 sekund. Jak uvidíme, to funguje. To je stačí akorát. Je takhle na půl kopa. A prostě je jasný, tak to je hodně hodně, to se To je hodně dobrý tohle. Takhle to úplně má znameně a XP na máse. Možná takhle to silný není bez toho, bez stavky, ale máme stavku. Ještě nevyužít.
easy expaníčko. Měl bych to tak, že i tenhle 5, pro tenhle prostě tím bych to ukončil. Nějak víc bych to nehrotil, je to prostě začátek. Potom rozhodně, když s tím rozjet jako žvovko. Já se dlouho nehrál a prostě koupit si game time a chci to prostě asi jet. Prostě koupit Legion. Během tohle týdne chci koupit Legion, takže potom z hlavních postavích něco z Legionu. Prostě vidíte, jak to v Legionu běží. A jak víte, já nevím, žádný mount, má 69 mountů, to je strašně málo. A já nejsem takový ten mount hunter. A nejdu takový starý raidy na heroika, takhle, to prostě není můj styl. You wish to speak? Prostě to, co dostanu, to si můžu koupit, jak si koupit, no. Ale nejsem takovej, co by to huntil. Winds be at your back. Takže tak. Budeme se počkovat. Dobrý. Máme bedec. Čelenka je teplá, stavka vůbec kámer sedí a hlák. To už, je to dobrý, fajn. Rozhodně Vovko, jako doporučit koupit teda nejlepší MMO RPG. Můžete sehnat, máte The Force Story a takhle. Jenže není to taková zábava. It's not ready yet. Není tam taková zábava, jako to Vovka. Hlavně Vovka má velkou komunitářářů na taktu, což je píše český server, to je převážně čeští. Což ne dobře, nebo tak špatně. Jakože to OP, no. Musím. To už naplno zátkama, ale to není žádný problém. Easy XPčka, trošku 5 skoro tam je questy a pro tenhle díl bych chtěl jako konec. Je kratší, ale stačí. A až jsem si neukázali, každá klasa má vlastně jakoby svůj spell. A Tauren má, že stane až do 5 enemáků. Kolem jako stane až 5 enemáků po kruhu 8 jard. Což je dobrý. Na 2 sekundy stále. To je hodně pohoda. Když odevzdáme to, může jít na další level. Level 5. Peace, friend. Farewell. A tak ještě ne. To čistá tu tmu. Rozhodně. A teďka jsem se díval, že další spell, co máme, tak bude Yellow Friendly Target. Což bude hodně OP, protože poběžíme, hodíme ty Moonfirey a potom jenom tohle. A potom se jenom budeme healovat, třeba budu toto. Třeba budu někdy damageovat. Je strašně easy to přijde. Kolik mám petů? 44 petů. Healů mám kolik dohromady. 9 healů, protože je strašně málo. Strašně málo transmogů. Bez péče. Máme 5. Heal prostě. Takový to heal mám. Je to pasivní heal, každých 6 APček každých 11 sekund, to je v pohodě. To je hodně v pohodě a to nám teď vůbec nebaví. Takže ho změníme, dáme si sem sobíčku. No, to je lepší. Pokud jsme družic, který se bude umět přejmet, no, který se umí, my to ještě budeme umět teprve.
Musí se přeměňovat v zvířata, to je medvěd, to je sova, nej cokoliv. Ale aha, tady jsou různý tyto. Tady jsou různý ty balans, guardian je tank, kterou bude ten vyvíjující jako ta nechtěná. Takový ten gepard, ten splítka je to všechno super. A tam zase něco bude, to je co mezi vítěz a What brings you typu, here? že jsem nehrál v životě. Uděláme to ještě. Taky ty quest. Hail. Takže jdeme naše questy. Mimochodem to se nový pack. Tak another level. A teďka se... Úplně asi nechám, asi se nechám. Asi nechám ten brushing, Twitch. Takže pro toto video je to asi konec. Já se s vámi zatím loučím. Budu se nám těšit dalšího videa. Rozhodně, když jich bude spoustu. Takže, ježiš, to jsem vůbec nechtěl. Tak toto video, to bude vše. Já se s vámi loučím. A zatím čus.